Ahoj, vítám vás na Mobile.cz, na veletrhu v Barceloně, na Mobile World Congressu, na stánku Microsoftu, kde tento výrobce ukazuje, že to není pouze on, kdo vyrábí telefony z Windows 10 Mobile, ale že má celou řadu partnerů. Třeba tady máme nový Viophone Biz a další exotické přístroje, se kterými se v Česku rozhodně nesetkáte, tak se pojďme podívat, jakou nabídku čítá právě ekosystém nového Windows 10 Mobile na telefonech. První na řadě je tedy Viophone Biz, tedy telefon od značky Vio, což je bývalá značka spotřební elektroniky z Windows od Sony, kterou Sony prodalo japonské investiční skupině a ta nyní dělá samostatně třeba právě notebooky, tablety, no a nebo právě telefon, jako je Viophone Biz. Telefon má Windows 10 Mobile, má krásnou kovovou konstrukci, která paradoxně je tedy asi nejhezčí momentálně mezi telefony z Windows 10 Mobile, i když tady máme takovéto plastové předěly a stále to není nic exkluzivního, co předvádějí ostatní výrobci s Androidem, ale alespoň je ten telefon v kovu a vypadá docela hodnotně. Zajímavý je tím, že má uvnitř eSIM, to znamená, nemá zde slot na SIM kartu, ale ta SIM karta je konfigurovatelná operátorem na dálku, což je rozhodně zajímavý směr a je to něco, kam se budou výrobci postupně ubírat. Na přední straně máme 5,5-palcový Full HD display, na zadní straně potom 13-megový fotoaparát a uvnitř je Snapdragon 617. Zajímavé je, že telefon podporuje funkci Windows Continuum, protože má právě Snapdragon 617, což je jeden z procesorů, který na Continuum je potřeba. To ale není jediný exotický telefon, který se zde na stánku Microsoftu nalézá. Viophone Biz zatím v prodeji pouze, nebo se dostává do prodeje pouze v Japonsku, stejně jako celá řada dalších exotických telefonů. Máme tady třeba Genesis, 4-palcový telefon, který má od Qualcommu chip, má třeba možnost nahrávat Full HD video a má malinký 4-palcový displej, což je něco, co už postupně přestáváme v mobilních telefonech vidět, ale přesto tady máme klasické Windows 10 Mobile, takže pro někoho, kdo potřebuje opravdu malinký telefon, to může být doslova zajímavé. Máme tady Acer Jade Primo, který jsme si ukazovali už v Las Vegas. Výborně vybavený telefon, který podporuje i funkci Continuum. Naopak, potom tady máme telefon od Alcatelu. Ano, toto je telefon. Nezbláznil jsem se, má to 8 palců. A i přesto zde máme mobilní verzi Windows 10 Mobile, která, jak vidíte, tak je docela podivně škálovaná. A je to všechno roztažené nějak hnusně podivně do strany, takže tady asi je trošku zahapravalo nastavení, ale je to také další ze zajímavých zařízení, které asi běžně nepotkáte. Pokud se dostaneme dále, tak tady máme další zařízení od Alcatelu, Fierce XL, 5,5-palcový HD display, to znamená něco levnějšího, opět z Windows 10 Mobile, microSDčka, 2 GB RAM paměti. Na zadní straně potom máme 8-megovou kamerku a vidíte, že Alcatel převzal trošku štafetu po Microsoftu a dělá telefony v různých takovýchto svěžích barevných variantách. No a tady se dostáváme do takzvaného japonského koutku. To znamená k telefonům, které jsou výhradně k dispozici pouze v Japonsku nebo brzy budou. Toto je telefon s opravdu hrozným názvem Mouse Computer Corporation Madosma Q601. Uf. Telefon s 6-palcovým displejem s Full HD rozlišením má pouze tloušťku 7,8 mm. Vypadá poměrně hezky, má kovový rámeček, je elegantní a skoro bych má docela tenké rámeček kolem displeje a docela hodně z přední strany připomíná třeba Huawei Mate 8 a docela bych rád, aby třeba takto vypadala Lumia 950 XL nebo třeba nově představený business model od HPčka. Jinak telefon má dokonce USB-C konektivitu, 3 GB RAM, 32 GB vnitřní úložiště, 13 megový fotoaparát, takže opravdu velmi, velmi hezký, hezkou výbavu, takže v tomto ohledu se možná jedná o zatím nejhezčí a nejlepší Windows 10 mobile telefon, pokud jste na kov. No a tady už máme opravdu ryzí exotiku, je Trinity Nuance Neo, telefon, který má opravdu velice zajímavý zadní kryt v kombinaci s koženkou nebo takovým měkčeným plastem a něčím, co se tváří být dřevem, ale nejsem si jistý, jestli to dřevo vůbec je. Každopádně vypadá to dost zajímavě. Tady je vidět, že to je opravdu plast s nějakou texturou. Když jsme se to teď rozebrali,
Každopádně vypadá to dost zajímavě, telefon je neuvěřitelně tlustý, ale alespoň dobře padne do ruky a opět podporuje Windows Continuum. No a tady poslední takový malý exot je Freetel Katana 01, už podle názvu Katana je jasné, že se prodává opět pouze v Japonsku. 4-jádrový procesor, 5-megový fotoaparát, 1700 mAh baterie, takže něco, co je hodně základní, ale zase samozřejmě hodně levné, něco podobného, jako jsme mohli vidět na protější straně. Takže je vidět, že ekosystém Microsoftu s Windows 10 Mobile nečítá pouze telefony od Microsoftu, ale že se Microsoft právě snaží spolupracovat s partnery, i když většinou jsou to telefony, které si u nás nemůžete koupit, a uvidíme, jestli se vůbec k nám něco jiného než Microsoft a Lumie v nejbližší době dostanou. Tolik tedy pohled na exotiku z Microsoftu.